Takže, ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím a teď vítám u dalšího videa. Už jsem dělal video na to, jak si namodovat kamufláže, dejme tomu třeba tu profesionální za Twister místo planovky. Dělal jsem to jak teda na počítač, tak i na telefon. A jako poslední, co nám tady zbývá ohledně kamufláže, je jak si namodovat vaše vlastní. Vidíte, teď jste jsem dělal, já jsem si to video točím už po druhý, když tak, takže se nedivte. Udělal jsem takovou narychlo basic kamufláž tady, takže já vám ukážu, jak udělat něco podobného, ale vy si tím můžete vyhrát trošku víc než já. Takže, věci, co potřebujete, jsou tady takhle konvertor, díky kterému převedete ten obrázek do správného formátu, který odblitz přečte, což je zrovna u mě tady na Windowsu DX11 DDS DVPL. A potřebujete taky nějaký grafický program, já tady mám Photoshop Adobe. Teda nepotřebujete přímo takhle Photoshop, stačí nějaký. Možná by to šlo dělat i v malování, kdyby to tam šlo nastavit. No, uvidíme, uvidíme. Já už tady mám Photoshop za play. A to, o čem jsem mluvil, že možná bude dělat i v malování, teď si vůbec s tím nejsem jistý. Je to, že vy musíte mít obrázek ve formátu 1:1, velikost 256 pixelů na výšku, tak i na šířku. Ještě bych vysvětlil, proč to takhle je. Tak, já to dělám takhle. Ten tank je, dejme tomu, no takhle to prý nepůjde prý, jo. No tak takhle. Ten tank je třeba takhle veliký, jo? Vy tady vidíte ten 1:1 čtvereček. Ten se na tom tanku bude zobrazovat takhle třeba pětkrát pod sebou, jako na výšku, a třeba nevím, sedmkrát na dílku tanku. Díky tomu, ještě abyste nedělali o tom chyby, když si budete modovat kamufláže. Já mi nechal takhle nějakou si tu barvičku, já jsem nechtěl. Tak, když tady budete mít kousek obrázku, tak ta druhá část obrázku musí začínat tady. Jelikož vlastně tady hlensto, tady ten spodek, bude vlastně začínat tady nahoře, jestli se chápeme. To, co bude tady, bude začínat tady, aby ten obrázek hezky navazoval, aby to bylo plynulý. Protože když dáte, já tady rychle něco otevřu, minutku, dejme tomu, že tam dáme třeba úplně cokoliv, kousek tanku, nejde přetáhnout. Jo. Mě to fakt nejde přetáhnout, jo, jo, v pohodě. Když to dáte takhle, tak tady vedle bude potom začínat zase tadyhle ta část. Takže když už to děláte, tak abyste to udělali třeba, počkejte, já si to tady takhle, jo, umístit. Já si takhle vyberu kluk obrázku, kopíruju ji, odsud ji vymažu. Jsem nechtěl. Dobrý. Se ještě označím. Jsem idiot, pardon, trošku, takhle, dobrý, konečně to mám. Aj bože, Photoshop se teď se mnou bude rvát, to nechci. Tak, když máte ten obrázek takhle, a když vám tady ten obrázek končí, aby vám tady takhle začínal, jelikož už jsem to vysvětloval, to, co tady začíná, tak aby to bylo i tady, aby to bylo plynulý, a zároveň tady ten čtverec se posune semka, takže tady ten tank, který bude vlastně pokračovat díky tomuhle. Když to neuděláte, bude to hodně vidět, třeba na takovém praseti, který má ty boky vlastně jako, jak to říct, čistý, takový plochý, tak tam to bude vidět strašně moc a nebude to vůbec hezký. Takže, řekněme, že můžeme klidně v pohodě použít tadyhle stůl, to jsem tady naplácal, dáme si sem třeba ještě, nevím, aby se to fakt viděli. Jen třeba tady, to bude zajímavý, ty vole. Jo? Abyste viděli, jak to teda funguje. Tady to, když máte udělaný ten obrázek, je úplně jedno, jak to vypadá. Můžete tam namodovat úplně prakticky cokoliv, co budete chtít. Takže dáte soubor, ten si exportujete. Exportujete ho jako formát PNG. Dám exportovat vše. Já si to tady uložím, já to hnedka ukážu. Jo. Já tady mám složku Odblitz Modding. A udělám si tady na to složku na video, takže nový, složka, video, ne, takhle, a uložíme si to semka, uložím to jako kamufláž. Teď ještě úplně jedno, jak si to uložíte. Teď jako další věc je, že si otevřete ten image Magic Stick, já vám na něj dám odkaz do popisku. Můžete teda použít asi i jiný, ale já se ty v tom neznám, znám jenom image Magic Stick, takže ten vám jediný můžu zatím doporučit, tak.
Jediné, co teď uděláte, je, že si otevřete správce souborů nebo průzkumníka, dáte si tady, kde to máte uložený. Já to mám v kamuflážích, já to tady mám v tom, od Blitzmodding, takhle. A fotku si přetáhnete dovnitř, tady do toho konvertoru, takhle. A jediné, co s tím teď uděláte, je, že dáte File, Save As. A tady je ta nejdůležitější část, tady ten soubor musíte správně pojmenovat. A nesmíte zapomenout na to, že to nesmíte ukládat jako common image file. Musíte zakliknout all files, jinak to nebude uložený v tom formátu, který potřebujete. A já to teď budu chtít dát místo klanový kamufláže. Všichni víte, kterou myslím, je to ta modrá, jmenuje se Clan Warrior nebo co to je. A v souborech se jmenuje jako clan podstřítko 9.dx11.dds. Normálně v souborech ty soubory mají případně ještě DVPL, ale to my tam nedáváme, protože když se takhle děláte vlastní kamufláž, to DVPL tam prostě nedáváte, chápeme se. Uložíme si to zase do Podblitz, jo, video, uložit. A teď už vlastně ta jediná věc, která vám chybí, už je to jako v minulém videu. Já se to dám tady takhle na půlku obrazovky, otevřu si tady ještě jednoho průzkumníka souborů. Tak, dobrý. Dčko. Najdeme si, kde máte uložený tanky, já to mám tady Program Files, Steam, to máme Steam Apps, Common, World of Tanks Blitz, Data, 3D, Tanky, Kamufláže, Common. A jo, tady už vidíte, já tady mám namodovanou svou nějakou klan pod třídko 9.dx11, tu si smažu a přetáhnu tam tadyhle stu. Nahradit soubor v cíli. A teoreticky už teď by to tam mělo být vložený a kamufláž byste měli mít ve hře. Pokud jste doteď hru měli zaplou, tak ji vypněte a znovu zapněte, jinak se vám nepřenačte. Takže počkáme, až se nám načte hra. A vlastně takhle si můžete namodovat na místo jakýkoliv kamufláže tu vaší. Tak jo, můžete vidět. Je to teda v trošku horším jako rozlišení, protože to je 256 256 pixelům. Takže to není tak úplně ostrý, jak byste si představili. A můžete tady vidět toho Petra, nebo co to je? Bych nekecal. Je to... Jo, vypadá to, že to bude ten Petr. Trošku jiný, ale bude to on. Můžete vidět, jo, jak jsem ještě předtím dával tady dolů, tu modrou. Tak tady vidíte, já to nemám úplně přesně dodělaný, jo. Úplně, aby to bylo... Chápeme se. Tady vidíte, že ta kamufláž končí. Tady je ten spodek, tady je ten vršek, jo, aby to navazovalo. A jak jsem to dával do těch všech čtyř rohů, tu červenou, tak teď vidíte, že tady vlastně se ty všechny čtyři rohy sešly a vytvořilo mi to takhle, dejme tomu, ne úplně přesnou tečku nebo kroužek, nebo jak to nazvat, jo, ale já bych řekl, že na to, abych vysvětlil, jak to funguje, tak by to mělo asi stačit. Každopádně já vám moc děkuju, že jste dokoukali tady to video do konce. Když uděláte nějakou kamufláž, budu moc rád, když mi ji pošlete na můj Instagram, případně Facebook, Discord, to je úplně jedno, všechno máte v popisku. A já, když bude nějaká hodně hezká a budete chtít, tak si ji klidně dám i tady někam do svých kamufláží a budu ji vozit na streamu. To není vůbec žádný problém. Každopádně, já vám moc děkuji, že jste koukali tady na to video. Budu moc rád, když mě podpoříte palcem nahoru, určitě komentářem, sdílením do nějaký skupiny nebo vašim kamarádům a u dalšího videa nebo streamu se s váma loučím, takže čau.